Čaute lidi, dneska je... Co? Čtvrtek! Dneska je čtvrtek. Čau, Enzo! No. A? My co? Koho máme na prázdninách? No, Anetku. Máme tady Anetku na prázdninách, že? No a mě se tak moc stýskalo po moři, že já chci hned jít do Chorvatska. Jo, do. No. To je vlastně první vlog po Chorvatsku, že? Já to no. Jsme teďka chvilku měli pauzu s natáčením, protože si užíváme hezkého počasí a nikam nejezdíme, jsme vyrochnění tady v bazénu, takže přesně. Spočíváme. Ale v sobotu někam pojedeme. V sobotu někam zajedeme. No, je teďka jdu chystat to, maso na hambáče, budeme dneska dělat hambáče, že? Že? A večer ještě bych chtěl udělat, mám tady koleno, ukážu, jsem si koupil koleno. A chtěl bych ho udělat na grilu, takové kolínko. Takže to všechno dneska sežereme asi, že? No, takže mi jdeme chystat. A potom skočíme určitě do bazéna. Jo, dívejte, takhle. No, přesně tak. Brco. No, jinak samozřejmě všechno dáváme na Instagram, takže kdo nás nesleduje na Instagramu, tak... V popisu pod videem je náš Instagram, dejte nám tam určitě follow. Tam taky hodně přidáváme. No jinak aktuální stav zahrádky. Krásně hustá travička. Koupili jsme si donut. Jo. Takže možná budu dneska skákat tady ze zhora, ještě uvidím. S Anetkou tady skakali. No. Včera? No. Ale je to nahoru. Takže uvidíme. Ne, to je náš, když nám ho včera taťka koupila. No. Já jsem si dělal srandu. Takže roztáhneme za chvíli slunečník. To je boží, to je úplně. Budeme si užívat. Dívejte. No, co to máš? Půl roku. Máš rozkvičku. Rozkvičku? Hm? Nektárku spíš, ne? Broske. Hm? Nektárka, ne? To je broske. Aha. Vždycky no. Vím, ne, taťko. No nic, já to jdu chystat teda, to maso. Tak. My jsme teďka konečně natočili odpovědi na otázky chorvatské. A tak to už dávno bude. To už bude vydané. Víte. Jo, zítra vyjde, nebo zítra. Vlastně dneska je co, čtvrtek? Jo. Takže v pátek vyjdou tady ty otázky a vlog vyjde asi v sobotu nebo v neděli. Takže my jdeme teďka do vody určitě, že? Je hit za hrom. Jo, a Ruďa, ty hambače vlastně, ještě vidíš to? No. Já tam naházel ty balony. No. Asi jo. Ty jo, hleska je dobrá výheň, že? To je super. Já už se jdu opalovat. No. No a kdy mám dělat teda ty hambače? No tak a děcka už asi mají hodně. Nám včera došla, ne, kdy nám došla bomba? Předevčírem jsme dělali nějaké maso a došla nám bomba. Tak jsem zajel pro novou. Letos už druhá, že? Jsteš grilovací maniaci. Třetí? No. Jedna? Třetí jo, třetí bomba. Třetí bomba, fakt no, tyjo. To je masakr. Děcka už máte hlad. Takže, jem do vody. A ti to tu nerupne prostě na tu deku, jo? To je znova zábava, napouštíme balonky vodu. Jo. A tak když už včera jsme to dělali, ne? Máme to s námi? A všude sbírám jenom urvané ty balonky. No. Ne, tož, ty to házíš. Po mamce tady to hoď. Ne. Vystřel. No nic moc? Ať není mokré ten ručník. Ne, ta deka. No, aspoň jsi mi gel umyl, gel, grill, gel. Tak na co myslíš? Máme nejvíště. Na co ty myslíš? Máme nejvíště bříček. Taký no já už jsem tady vytáhl housky. Koupil jsem dva typy housek. Jedny takové ty sypké. A jedny takové ty globusácké luxusní. Jaké ty vlastně si chtěla, Evi? Ty jsi chtěla ten tu sypku? Jo. Počkej. A Jonda chtěl jakou? Normální a Anetka normální, že? Já už tady mám maso připravené. No jo, vlastně musím ty hranolky ještě vlastně tak dělat. Už tady mám od rána naložené masíčko, pěkně hovězí. Mleté. A koupil jsem... Takovou divnou. Máš divnou, no? Takovou nějakou... No to ne, tomu tady nedá, jde mu to venku. Ne. Co to tam věc? Pije. Ne, to je sundat. Tak si no, a koupil jsem takové speciální hranolky.
nějaké extra, kde jsou? Tady. Extra, nějaké dlouhé jsou. Takže co? Jo, jo. Jo, žrala. Takže uvidíme, vyzkoušíme. Jedu chystat maso, Evča se postará o zeleninu. A říkala, že prý bude dělat s karamelizovanou cibulku, prý. Co? Budeš dělat s karamelizovanou cibulku? Já? Jsi říkala, že to umíš? Ale tak normálně jenom si jako smaženou cibulku, ne? Ne, co se karamelizuje, to je přesně takové sladké. No, uvidíme se. Vygooglím a uvidíme. Jdeš do bazénu. Co? Ne, nenateče. Takhle ne? To asi jo, to já nevím. Ne, oh, to pálí. Co to pálí? To zkus to. Ale nebudeš moc dýchat. To je blbost. Tam mám tu pračku vypranou. Musím pověsit. Pálí to, že? Mě to tež pálí. A dívej, teďka jak daleko, ale je to skočí. No a ukaž nám tu krásnou šipku. A pak stojku ve vodě. No, hej, tu jsou všude ty balonky popraskané. To byla šipka, no. To byl placák. Ukaž šipku krásnou, si včera skákal. Tak dívejte. Čvíč. A ještě stojku. Stojku. Dobré. Jsi šikovný, ty jo. Že tak vydržíš aj hezky pod vodou. A dívejte na to, na tenhle plán. Ah, to mi pálí. No? Mami, já tak já vám ukážu šipku, jo? No, ukáž. Aňa, už jsteš tak skákal. Dívejte, tak já ti ukážu šipku. Co to je? Ochutnej to, fakt je to dobré, tyjo. Zkus to. Ale to máme. No zkus to jenom. Co jsi mi tam zase namíchal? Ne, fakt toho. Nic, jako normálně, to máš normálně toho. Cider, ale ten je dobrý, takový, fajný. Je to dobré? Jo, a strašně sladké to je. No. My si mícháme teďkom s Míšou drink, že? Becherovku lemon. S tonikem a s jahodovou banánovým džusem. Výborné to je. Tam je letadlo, hej, hustě přistává. To neuvidíš asi, já už ho tež nevidím teď. Tam Mošnově přistává. No? Můžeš, no, červená se karamelizuje. Tam je, už za to. Už zaletělo za stromy, ale bylo úplně nízko. Jdeš ven, nebo jsi v bazénu? Šipku, jo? No, tak víš co, asi... Já si sednu, no. Já vám ukážu. Ta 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 ta! A teď vám ukážu bombu do vody, jo? Mhm. Já pak půjdu s tebou, budem dělat vlny. Jo, dívej. Už tady máme připravené masíčko. Čau, už chystá zeleninku. Teď jsem udělal tu skaramelizovanou cibulku. Říkám, jsem udělal tu skaramelizovanou cibulku, no. To je úplně luxusní, že? Ten bordel tady. Tak jako pracovní, ne? Tak to je přece jasné, jako. Když se vaří, tak je bordel, prostě, bohužel. Takže jdeme na to. Rozpálím grill. Rozpálíme grill a spustíme to. Čekej. Šup. Tak. Pustíme hlavní přívod. Tak. Ty
už jede. Nádhera. Teď chytne druhý od něho. Paráda. Šupa. Je to šupa. Ta grilečku. Hřej, hřej. Jak se zašlo slunko. No. Babička včela, píchla vosa, no. Ukáž mi ručičku. Ukáž? Tady. No, no. Bobotko, no. A tak vosa není tak hrozná jak včela, no. No, a je to. Tak. Hotovo? Je tu hořčica? Jo, je. Tak já to jdu to. To je skoro jedné ty housky? Jsou, no. Tak pozor, já to jdu mazat. Mazej. Na. Mamko, mazej to. Mazej. Kdo tam co chce. Jaké jsou ty hranole, Jonašku? Jo? Ty chceš jenom zeleninu. Mm-hmm. A Jondo, ty chceš co? Chceš tam i tu cibuli? Mhm. Ja, ale ty jsou fakt luxusní ty hranolky teda. Mhm. Ani zkus. Já jsem zkoušela. Mhm, co dobře, že? Mhm. Je dlouhé. No. Nepálí. Máš tu aj ty? Počkej, jsem tady nedal, aha. Co? Parátka. Počkej, já nepotřebuji ty to. Ne. Tady máme parátka. Jak se to rozdělává? Raz, dva, tři, čtyři. Tady máš... Tady máš čtyři, jo? Pro každého. Jo. To musí být... Pro mě i... Jonašku, ty tam chceš hořčici, jo, že? Jo. Jo. Dobré jsou, co ty hranolky? Pořádně tam dejte hořčice. Tak už to tady máme naservírované. A shodli jsme se, že ty hranolky jsou úplně exkluzivní, že? Fakt jsou dobré, jako ty těžce, jako... McQueen, nebo jak jsme měli, nebo ne McQueen, ale Mac něco. No ježiši Maria. Co? To se, co jsme se vzal, jako... Ať se má jinou housku, já jsem teď koupil, jako, to jsou housky z Globusu, toto jsou housky a la mekáč prostě nebo něco. Takže. Ale jako jo, na těch houskách a la mekáč jsou jako taky něco do sebe to má, no. Jako já měl tady toho. No. Takže jdeme na to. Už to nemůžu vydržet. Kam se šla ta mamka, Jondo? Domů. No. Mě ve talířek. Já talířek jako velký, no tak. Chtěl? No, já se jdu do toho pustit už. Já tež. Já se jdu pustit do kvašáku. No, máme rádi kvašáky, že? Mhm. Ty jo, a pak jdu do bazéna, ale. Já tež. Hm. Tak po jídle rovnou do bazénu, jo? No, asi tak. Když se to nebouchnu. Tak Jonášku, stůj, jo? Plným pupkem, jo? To je nejlepší. Teď třeba totiž vyběhat, víš? Tak pojď ven! Teď třeba tady vyběhat, víš? Víš, že sníš takové těžké jídlo. Ještě jdeš skakat? No. Přišla mamka ještě, jí budu dělat nechty. Neslintej, jo? Venco, neslintej. Můžu, jo? Venco! Ještě nemůžeš. Slintáš. Kejte na mě. A ty jdeš skakat, nebo co? Ne, se jdu dívat. Dívat se jde, no. Ne, nemůže, já vím. Dělám srandu, že? Kde jsme to umístili, ten bazén? No. Je to super úplně. Ještě klouzačku. Ukaž štípanec babičce. Ukaž, počkej. To není ani vidět už. Dej mu ručník, nebo on se neosušuje? On jde to. A nebylo to na druhé ruce? Na hru, tam máš. Však tam máš ručník. On si vezme, on je zvyklý. On si tam lehne. No. Aha, ty si tam tak lehneš na sluníčku. No. Že? Musím se přikrýt. On je vyhřátý. Vyhřátý. Tak si hřej. Ty. Co chceš? To není pro tebe. Hamburger. Mám ti to tam někde uklidit? Jo, já mu to dám to. A on si to tady pojí, já mu ještě toho nakrmím. Jo. Tři, dva, jedna, teď. Chceme velké vlny?
Velké vlny? Já bych to vysvě brýle. No všude kolem nás. Já nevidím, kde tady... máte Dona? Tady. Já nevidím, kde tady. Kde je Dona? Jdeme vlny. Jdeme vlny. Čekej. Ale to je opatky. A kde máme jabí? Tak stříká, ne? Musíš pořádně. To stříká, ale. Dobré vlny, jo, no dobré vlny. Ještě měme vlny. Už je červený. Ne. Už tam je řekný. No ne, my známe. My známe. Díko. Pojď do mě, tě vyhodím do vln, pojď. Jo, jo, jo. Tak to nevyhodím, jako. Pojď. To je bobo. Dobré. Ještě. Ještě? Pojď. Já jsem udělal pár. Tři, dva, jedna. Ty vole, já vyhodím ven. Dva, jedna, teď! Sundali se ti brýle! Ještě! Já ti trošku stáhnu, počkej! Ještě, ještě! Ty to máš volné úplně! Takže moje plavky da? Jsou úžasné! Na zdraví! Dobré, je to lepší? Verko! Nesíkej tam někde, jak je to rozhřaté, ne, ta tráva, to bude spálené, vy. Můžu? Pořádně. Tři, dva, jedna, teď. To bouží. Ne, to štěstí. Pojď, já ti hodím na mamku. Já. Ne, to studí. Ještě ale pořádně do vzduchu. Pořádně do vzduchu. Ještě. Ale pořádně. To vidíš, neumím jako. Pořádně. Ještě. Ještě víc. To už nejde naště víc. Ještě víc. Když už mi to tak vyhodí. Pořádně. Ah! Neumím být, ještě nejde. Ještě na stejně. Stačí. Co? Ještě na stejně. Počkej. Tři, dva, jedna, teď. Dobré, už mě bolí ruka. Pauza, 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 mě bolí ruka. Já tě vyhodím. Mámka tě vyhodím. Mám pořádně. No tak já. Jdeme vlny, vlny. Jo, vlny. Sedni si tady, Ondo. Sedni si tady. Sedni si. Já sám.
Ty vůbec oba ty kousky, to je parchant. Parchant, tu je. Počkej. Co je, tak. Počkej, ty musíš sem lehnout. Jsi jak na záchodě. No, ale uboj. Ne, jdu sem oba dva tam. Jdu sem oba dva, ty tam běž. A mě tam dál oba tam. Ale mám ti, pojď. Já vás rozhodu, pojď. Dobré. Tak, seď, dobré, seď. Dobré. Musíš to rozhýbat, ale. Babi, tak přijde, jo? Je! Je! Kde se dívá? Dobře, díváš. Ale pak běž, nejď. To neruknu. Hej, já bych se smála, ale kdyby to pásklo. Tak já jsem teďka trošku posekal zahradu, protože už to zase bylo trošku dlouhé a člověk jak to nechá vírus, tak je to potom celkem pakárna. Co? Mamce dodělala nechty. Jo. Jonda vyfasoval penízky do pokladničky. Jo. A Jonda tam měl před chvilkou kamoše, že? Už šel domů. Tak skákali 2 hodiny na trampočce, že? No a teďka jsem dodělal to koleno, tak ho asi hodíme na grill, že? No. Jinak já dneska večer budu stříhat teda video. Ty odpovědi na otázky ohledně Chorvatska. Takže to zítra vydám, doufám teda. Ale jo, určitě měl bych to zvládnout. Jediné to pralo slunko celou dobu, chápeš to? Ne, tak možná, že už je tak jako vlhko teďka. Je to chytlo teďka vlhko? Mhm, můžeš, no. Má pršet? Ne. Je fakt to krásně svítí, je vidivej. Mami, co? Uděláš mi ten kontrvomec, ne? No, jo, udělám. Mami, ale podívej se, jak vypadá ten kontrvomec na dě. Jo, já se podívám. To je husté, ale toto, no. Ty jo, taky sršeň. Na co tam koukáš, Jondo? Jo, na něco takového, aha. Na všechno možné, jo? No. Takže zase dopadá na to masíčko, trošku to nakořením a hodíme to na grill, jak jsem říkal, že Evi, máme nějakou tam nějaký salát, že bychom si k tomu dali jenom salát třeba? Co? Máme k tomu nějaký salát nebo něco? Že bychom si dali salát k tomu nějaký? No, je tam to. Polníček, že? Polníček to, no. Vidíme, no. Kolínko je uvařené, nádherné, úplně masité. Akorát kutíme teďka nad jednou věcí. Už na tomu známe chuť dneska. Je 19:39. Já píšu tady už. Mama, ty jenom šíru dělala. Jo, já jenom pošlu tady. Vendo, co ty furt chceš, když jsem ti teď dala nažrat? No i to voní, víš, to koleno. Ale asi to necháme na zítra, to koleno, ne? Jo, já nemusím vyučtovat jistku. Mama, já tě ukážu. No, ukáž mi ten. Co jdeš ukázat? Dívej, Jon, já ti ukážu koleno, dívej. Už je uvařené? Voní. Voní. Chceš ho chutnat? Jak? To je uvařené. Já ti dám, jo? Čekej. Na vidličku ti dám, počkej. Tady třeba kousek. Mami, počkej, jak je ona. Na? Nejpadne kolínko. Ne. Mami, to je dobré. Je to dobré? Tak zítra si ho ugrillujem. Dneska už asi ne, že? Co? Ty máš na to chuť, že? Já nevím, tak mám to tam dát, jako, nebo co mám dělat? Jako teď, jak jsem to jedl, tak celkem, tyjo, jako... Chuť na to byla. No. A tady by si to někdo dal, že? Kolínko. No.
Že vím co, aby si dala kolínko. Jsi dala kolínko. Poslední kolínko. Vendul, co to tady strašně voní, že? No my dneska máme úplně grilovací den, my jsme se teda rozhodli, že to teda uděláme ještě. Já jsem nakořenil to koleno, to bílé je takové česnekové koření. Většinou dělám svůj česnek, ale dneska se mi s tím nechtělo už patlat. Takže to tam prásknu na ten grill. Já jsem vlastně vypnul grill zase, že vidíte? Takže ho znova zapnu, to tady a vždycky vypínám na hlavním uzávěru. Protože člověk nikdy neví, co se může stát. Tak. Takže jdeme na to. Šup. A ještě tady ten zapnu. Šup. Tak, hoří krásné. Parádička. No, počkáme, až to bude na nějakých 200 stupňů a prdnem to tam. Tady se to už peče. Ono už to je uvařené, takže to jenom stačí trošku opéct a můžeme podávat. Letíle tady jílko. No, jak jsem říkal, jsem posekal, ale ještě tady tu část budu muset posekat. Jen zítra asi možná v podvečer. No. Ta lapici páska? No, to nevím. To nevím. Už to bude. Připrav talířky, prosím tě. Chlebík a jako hořčici. Už máme ugrilováno. Nádherně to voní. Jendo, vy jsi tam teďka... Já musím ještě z Jondy udělat Wonder Woman. No. Nová hrdinka. No, ona už frčí dlouho. To už frčí dlouho. A já ještě budu mít ten oblek, ale jiný. No, akorát to budete mít studené. Jak psí čumák. No, akorát víš co, tady jsou strašně komáři, tyjo. Takže jdeme na to. Čau, Wonder Woman. Čau. Prostě nespadni tam, jo, stále tady tma. Jsou tu komáři, no. Jo. Ty se mi bojí, protože mám tady to. Máš hezký znak? Kdo ti ho vyrobil? Že? Kdo ti ho vyrobil? Nevím, co mám říct. No, kdo ti vyrobil znak? Ty. Maminka? To nejde nic vidět vůbec. No nic, jdu stříhat video. Já no. A i to? No, krásné. Jdu stříhat video. To takže... Bude bouřka. Pro mama. Lenco, už si chystají šálu. Už jsou komáři, tak už jdeme domů. Budeš Betty? Co? No. Betty, já jdu na školu klízet. Jo, buď Betty. Ty jdeš spát. No, ne, ještě ne. Teď se mějte krásně a vidíme se u dalšího vlogu. Čus. Děkuju.